Dámy a pánové, vítejte zpátky v pekle. Máme tady třetí epizodu uživatelských map do Dooma, tentokrát opět v kooperaci s ostravskou píčou. Melichare, dej mi nějakýho paroháče, pojď na mě! Tady máš paroháče, zdravíčko démoni, zdravíčko. Dobře, tak jo. Včerejší mapka, nebo nevím, jestli jsem to zrovna vydal včera, každopádně minulá mapka, to bylo, řekněme, bylo to dobrý, bylo to takový kratší, ale líbilo se mi, že tam byl takový ten větší movement speed, takže to jsme si dost užili, ale dneska zkusíme něco. Hele, já to jenom řeknu a uvidíme, jak na to bude RT reagovat. Zkusíme dneska kombinaci Dooma s Call of Duty. Oho, já vím. Na mě to zapůsobilo. Samozřejmě, na nějaký casual, jak Melichare to může zapůsobit. Každopádně tady jde o to, že tohle to vlastně je Doom ve stylu Call of Duty zombíku. Takže my začínáme tady a postupně si za prachy odemykáte další místnosti a chcete se dostat až, jo, tady, buď do toho podu vlevo nebo vpravo, abyste utekli. Takže klasicky tady jsou vlny zombíku, akorát, že místo zombíku tady jsou samozřejmě démoni, neobnovuje se vám munice, neobnovují se vám ani životy, musíte si je buď dokupovat, ale můžete tady revivenout parťáka tím, že stojíte v jeho blízkosti, kupujete si tady, každých 5 levelů si můžete tady pořídit upgrade, tady si můžete koupit armor a samozřejmě v každé další místnosti jsou na stěnách ke koupi lepší a lepší zbraně. Mohlo by to být docela dobrý, mimochodem jediný problém je, že tady na začátku je to docela dost tmavý. Takže tak, za to se omlouvám, ale potom už to snad půjde. Máme 4 životy, které jsou samozřejmě sdílený pro nás pro oba, 550. Tak jo, odemykej, Melichare, jdeme na to. Odemykám, říkej mi klíčníku. No nic, jdeme na to. Ano, jo, tady se kupujou ty náboje za $150, potom ty náboje jsou dražší v jiných místnostech. Ale moc vám nedají, dají vám jenom, kolik to, 20 nábojů vám to dá za 150. Jako to není úplně špatný deal, ale ani není nejlepší. Ten démonický hlas, ty vole, ta komentátorka je tady úplně šíleně na hlas. Ale jinak by to mělo být všechno v pohodě. Haha, to je jedna věc, kterou nemají Call of Duty zombíci. Glory killy. Ha, ale víš, co tady nemají Doomoví zombíci? Nemají tady Davida Hasselhoffa a další celebrity, kteří... Ty vole, Davidovi jsme se dostali jednou, protože si vždycky chcípnul jak ten kokot, takže on v tom není zase takový rozdíl, no. No, ale hrál tam hity, to víš. Tak. 80-kový. Ty vole, dávej jim ty glory killy, ušetříš munici a dostaneš třeba i víc peněz, kdo ví. Já jsem ještě rozmazlený z té minulé kampaně, z té minulé uživatelské mapy, kde bylo dost nábojů. No a teď mi došli. Dobrý, tak. Jsou tady nějaký, jsou tady pick-upy, jako třeba pick-up, co vám doplní všechnu munici, tady je ten, který vám dá explozivní náboje, nebo i nějaký, nevím, jestli tam bylo něco s quad damagem, s hastem. Quad damage si tady můžeš koupit, že jo? Koupit, za 4000, ale. Co ti jebe? Ale líbí se mi. Čtyři táci, no to je skoro, to opravdu se vyplatí až na 15. waveu, nebo vlastně později. A ještě je důležité říct, že každý pátý wave tady dostanete upgrade zadarmo. Však hej, to už jsem říkal. Aha, tak jak je neposlouchám. To ale tady, jak líbí se mi, jak chtěli udělat taky takovou tu ledničku. Jako to je vždycky, jako to je v těch zombíkách v Call of Duty, tak tady taky je lednička, kde můžete koupit ten quad damage za 4 litry. Jo. To je ta textura, to fakt vypadá, jak kdyby to sem nepatřilo, ty vole. O, hej, počkej, tady už jsou silnější, nemá, tady už jsou granti. Jo, nebyla tady nikde Tadyhle je ta burst rifle. Tady jo, tu kurvu jsme neviděli v singleplayeru, takže tohle to bude novinka, pokud jste nekoukali na žádný věci z multiplayeru, nebo jste nehráli multiplayer. Oh, skurvit nožičku, to se mu líbí. No, určitě. Tady ta burst rifle. To je dobrý, že vlastně tady v těch snap mapách jsou i zbraně, které jsou jinak jenom v multiplayeru. Protože multiplayer má některé zbraně, které nebyly v singlu a jsou docela dobrý, nebo minimálně jsou takový zajímavý, ale i trochu kreativní. Lighting gun tady taky je, který není v singlu. Tady ta burst rifle, když střílíte od boku, tak vlastně střílí po 3 nábojích. A když si s ní zamíříte, tak stejně můžete běhat, nejste tak úplně rychlí a střílí po jednom náboji, ale dává to větší poškození a samozřejmě ta přesnost je lepší. Taky pěkný. Jo, tady ty automaty, no. Jo, bending machines. Tak, dokoupíme si munici, $150 za pack.
Call of Duty Zombies je jako vyšitý. No, Call of Duty Zombies ale nikdy nebyly v pekle ještě takovém nebo v nějakém takovém prostředí. Byly takový ty vesmírný. Ty vole, ale... ne asi, kurva drá, Call of Duty je poslední dobou celý vesmírný. No to jo, ale jako zombie se odtrhávají většinou od toho tématu hlavního. No, to je pravda, no. Hlavně k tomu, hlavně jsou 4 DLCčka vždycky v každém díle, takže to zasazení ale je... Ale tohle to má být promo na Call of Duty, nebo hrajem do hajzlu Dooma? Ale víš, já nemůžu nikdy přestat myslet na své Call of Duty. Jak? Tak, hel, měli bychom odemknout už další místnost pomalu, tady to začíná být moc úzký, jdeme doprava? Už je to moc, no. Tak jo, ze 12 pade, odemčeno. A klaustrofobie se zesiluje tady už. Jo, tady je plazma. A za 900 to vezmu, ale má málo životů. Beru taky plazmu. Životy se dají dobrat. No, trošku ho podráždíš. Když tak tadyhle v té úplně první místnosti, tady zpravo, tak tam je zasranej. Tady můžeš za 5 kilčo si koupit 100 životů. Jo. To je dobrá investice, to beru. No, jako... Možná se to vyplatí koupit až po tom pátém waveu, protože to dostaneme ten upgrade, kdy se nám zvětší kapacita životů snad na 100 pade. No, to je pravda, no. To se vám zvýší životy plus i poškození, protože tady ty nemáci nemají vlastně... Tady nemají vlastně standardní počet životů, jako by to bylo v normální kampani, nebo ze začátku mají, ale pak se jim zvyšujou ty životy s tím, jak jsou no, vlastně silnější. Jo, tam na začátku jde vidět ten multiplier, jak to všechno jde. No, hrajou si tady s číslama. Tady teda říkáš, že když skončíš v těch bodech, tak se to dá vyhrát. Tady to není nekonečně. Tady, no mělo by to končit, když se dostaneš. Tohle je jakože escape mapa. Když to sice jsou jako, mají to být kolor ty zombíci, ale jinak je to escape mapa, takže by tady měl být možný únik, no. Jako asi pak tam můžeš stát před tím podem a snažit se jako přežít co nejdelší dobu, ale měl by tady být možný i útěk, no. No, je to v top 5 mezi nejoblíbenějšími tady uživatelskými mapami. No jasný. Ona je to taková docela divná kombinace Call of Duty Zombies a Doom, ale musím říct, že to funguje, hraje se to docela dost příjemně. Je to šikovně vytvořený, ne že ne. No. A máme upgrade. Kdyby tohle to vytvořil ten... Activision, tak to bude. OK, pánové, to bude $60. No. Jo, ale, je to tam. Ale víš, co je funny, že docela je velká komunita kolem pátého Call of Duty World at War, kde byli poprvé zombíci a tam je plno modifikací do toho. Že tam hraješ Batman, zabíš Teletubbies a takový blbosti, ale jo, funguje to tam. Některý kanály jsou založený jenom na tom. Ty vole, nemluv mi tady do piče už o kanálech, co jsou založený na Call of Duty, kurva. Ha, je tam nějaký kanál založený jenom na Doomovi, no? No, kdyby vycházel častějiš, kdyby vycházel každý rok, tak možná, jenže taká sračka by to potom byla. Double points. Hej, double points jsou super, ale ty cápci se štítama rozhodně ne, ale ty mě tak serou. Jim buď musíš rozstřílet ten štít vždycky, nebo jim střílet do toho sweet spotu. A je. Špatný tady je taky, že můžete mít jenom 2 zbraně na jednou. Je to tady? Tady můžeš mít jenom 2 zbraně, ne? No, jako na přepínání s kolečkem jo, ale já myslím, že na těch číslech můžeš mít doma neomezený počet zbraní, jako v každý snap mapě. Okay. Jdeme dále, pojď. Tak, tady můžeme koupit haste za 1500. Na to mrdám. I když potom se jako na přebíjení dvouhlavňovky je to krása. Kolik nám to stojí? Liter jenom! Tak to beru. Tady je lighting gun, já ho jdu brát. Ho! Dobrý, tak to máme novou hračku. Tak, no jo. Úplná Quake 3 arena s tím lighting gunem. Jenom držíte a užíváte. Tak, pošimrat. Končetiny dát pryč a život ke mně pěkně. Pojď. To by šlo. Kurva, mě sere, že tady z těch Glory Cube toho nepadá tolik, no. Nepadá tolik, ale lepší než nic, abych pravdu řekl. Jinak jak to je hodně rychle máš low ammo. Záleží, jaký zbraně používáš, ale jo, no. Dá se tady s tou municí. Je to pravý survival. Náboje jsou tady
Do piče, já jsem se nechal obklíčit. Já jsem kokot, Melikare. Neboj, reviving. 9 sekund, pojď mi. No jo, nejdenčký. Ty vole, stále se přerušil, 6 sekund. Nice, dobrý. Díky. Já. Znovu na nohou. Ten lighting gun je docela dobrý. Já nevím, jaký je rozdíl mezi tou jeho palbou, když držíš levý tlačítko, jak střílí takhle, a tou palbou vpravo on se roztáhne a střílí. Ty vole, si to dává větší poškození. Není to plošný spíše? Ale jo, to je pravda, to by mohlo být. Že to je spíš do šířky. Tak, co máme tady dole za sračky? Shield grenade. Granát se štítem, ty vole, ten jsem nepoužíval v multiplayeru a už vůbec nevím, k čemu by mi tady byl, ty vole, v zombie módu. Vlastně jo, my máme granáty do píče. Počká, tady je vlastně mystery weapon generator, ty něco si vygeneruju. Tak jo, ukáž, co to bude? Pojď, to je gamble. Ó, plasma rifle plus! To na ní budeš mít attachment. Stun mod. Má tam stun. Jo, tak to je paráda na omráčení je nejlepší. Ty vole, Melikare, ty můžeš za to ty, že se ze mě stal feťák, jdeme gamblovat. Dej si taky gamblíček, ty víš, že neudoláš. Za 900 padek, chci, dělej, dej mi broku, dej mi dvouhlavňovku. Oh! Na 30 vteřin, ale vole, dělej. Do píče! Dělej, kde jsou demoni? Hej, kde jsi? Ty vole, dej mi kohokoliv. Ty vole, teď nikdo nejde. Hej, to si ze mě děláš, prdel, já mám big fucking gun na 30 sekund a nikdo tu není. Tady musel zbýt jeden a tím pádem není nový wave, ty vole. Hej, to snad ne. To snad ne. Nejhůře vyžený BFG ever. Wasted, je v píči. Gratuluji. Ty vole, teď přijdou. Hej, v moment, kdy mi ten big fucking gun zmizí s rukou, tak v tu chvíli se objevěj. You played yourself. Ty vole, do prdele. Už nikdy negamblu, Melikare. Ty vole, gamble. Na první pohled se může zdát, že gamble je dobrý, ale potom z vás vysaje všechno. Ty vole. Tak tohle z toho, ty vole, teď jsem se nahrál, tak. Fakt jo, no. Já si musím pro munici, já jsem vyšťavený, jak svině. Nejhorší je, že já nemám ani druhou zbraň kvůli tomu, ty vole. Ty vole, takový promrhaný litr. O, výborně, ty vole, teď to max ammo přišlo, ty vole, přesně včas. Dobrý. Ach jo. Worst BFG ever. Vidí do prdele s tím štítem, kurva. Mě tak strašně serou. Dobrý. Tady už to dostáváš. Vele? To je nějaký. Já si jdu mrknout na mapku. Máme docela hodně cache, máme dost Johnnyho cache, můžeme to tam jít odemykat pomalu. No jasně, já bych šel, ale... Prdele. Tady moc není. Já potřebuju sekundární zbraň, já nemám žádnou sekundární zbraň momentálně. Co je to tady? Kdyby tady je, jo, to je ten lighting gun vlastně. Jo. Cool. Vole, já už mám lighting gun v ruce, ty dement. Okay. Já to jdu odpálit tady a tam by měla být nějaká sweet zbraň. Tak, litřík. Máme cestu dál. Jo, tady je Vortex Rifle, tyve, já vůbec nevím, jestli bude dobrá, tohle je zase věc jenom z multiplayeru, odstřelovačka, ale tak kdo ví, no. Jo, tam s kým jsou pěkný snipy někdy. Dobrý. Pojedu k řece plný ryb až tam na sebe. Co to do prdele meleš? Zpívám si. Aha, paráda. Tady pořádnou potřebujeme buď 2 litry, anebo kartu, že jo. Tohle ta Vortex Rifle není špatná, ona se chargeuje, když s ní skoupuješ něco jako v Team Fortress 2 a potom hodíš pěknou trefu. Team Fortress 2 in 2017. Jdeme dál? Počkej, co potřebujeme tady? Jo. Green card, ale dá se to i koupit? Ale do hajzlu. Hej, není tohle to tam místnost, kde jsme minule skončili? Aha, teď jsem utratil 2500 za dvou hlavňovku. Ty vole, kde jsi našel, kurva? Tady je Gauss tady za 2-2. Napravo od tebe Gauss. Já to za 1500 nemám prachy, já dvou hlavně, kam je stála všechno. Forfeit jdou.
stálo to za to. Potřebuji tady docela pomoc. Jo, jo. Sice je to pořádný metalový balet, ale sám to nedám. Pohoda, to máme pod kontrolou. Dokud nebudou chodit ti silnější oponenti, jakože oni se pak ukážou, ne, že ne? Tak jsme ještě v pohodě. Ty škýtaři, ten největší osy na vzadku. Dobrý. No oni, když hrajeme ve dvou, tak oni jsou občas tak debilně otočený. Jo jo jo, to ne, se to dá nezvládnu. Ještě, no. Nezvládnou pokrýt oba dva. Já jsem si tady tečku zakempil a sniperů. Jo, a, mega kill, pěkný. Double points, dobrý. Pohoda. Jo, když dáváte hodně tady těch glory killů, tak to jde i přežít. Tak. Jo, tady je! Do prdele, vole. Jo, máme tady ten další možný upgrade, ale my jsme se k tomu nedostali. To je pravda, no, k tomu jsme se, k tomu upgradeu jsme se nedostali. Mám to odemknout tady napravo ze těch 1500, já to odemknu tady napravo. Tak, odemčeno. Už je cesta k tomu podu tam. Balíme. Tady je plasma rifle se stunem, okej. Okay. A, tu si dá koupit armor. Beru. Co? Aha, tady už stojí. Co? Tadyhle potřebujeme modrou keycardu, ale aby jsme se dostali k tomu podu. A já nevím, kde jí kurva seženem upřímně. Podu nebo? Aha, něco stalo. Já si brzo chcípnu. Ještě ne, ještě neumírej. Hej, kde seš? Co je? Tady zase uprostřed. Jak jsi tam dostal, jo, aha. Dobrý, už jsem tady. Zvalíš prdel někde, že? Ne, já tady sniperu, ty vole, těch tři prdel. Ty vole, ty jsi tady nechal 3 miliony těch zmrdů se štítem a mě ještě píčuješ, kundo. Jo, to dělám rád. A je tady uklízím. No nic, já ten Hell Knight, Co rveš? Do piči! Já jsem ho quick skoupnul ve vzduchu a rozmrdal ho glory killem, než dopadnul na zem. No, kivu hodný výkon. Ta sniperka je fakt dobrá, musím říct. Kdo by to byl čekal, ty vole? Že kombinace Dooma s Call of Duty nebude úplně tak špatná a ještě k tomu to bude dobrá sniperka. Nakupování těch nábojů mi tady sere. No pojď píčo. Co? Teď tak to jdi do prdele. Ty vole, tolik nábojů jsem do něj vyjebal. Melchare, jsi na tom docela na hovno s životem a nechceš si něco dokoupit? Jsem hodně na hovno. Dívej se, tady píšou 75 armor za 700 pade. Já mám 900, ale tady mi to napíše, že nemám dostatek peněz. No. Tady už to asi stojí litry, jak cípnu, aspoň se mi obnoví všechno. Vole, ne, neumírej. Hej, vrátíme se zpátky na začátek. My potřebujeme tu zelenou keycardu. Já mám jeden život. A už cítnu. Už ne, to už mi ne. Já, a dobrý. Já ti jdu zdvihnout, to ti dá 75. Ne, ne, jo, okej. Okay. Je tam pár škýtařů. Pojď, jdeme, díky. A na začátek, jedem. Na začátek, balíme. Vyskoč tady nahoru, na ten most, jo. Já. Tak. Já nevím, hele, my potřebujeme zelenou kartu, jenže já nevím, kde ji seženeme. Ona na začátku je green card printer. Mhm. Ale já nevím, jak ho aktivujeme, upřímně. Kolik tady chtějí v tomhle žít dobraní za to? Nějaká 3D tiskárna, říkáš, jo? No právě, to bude právě, že jako, že když sbíráš ty easter eggy, nebo odemykáš ty další části v těch Call of Duty zombících, tak bude něco takový, ukáž, ukáž. Keycard printer. Jo, na to potřebujeme shadow keycardu. Hej, kde do píči si, že jdeme shadow? Green. Já nemám tušení, počkej, není to vyznačený na mapě, kde by mohla být, ukáž. Budeme asi druhou stranou, když tam nic nebylo, tak zkusíme to vzít doleva teď. To zní chytře. No, vymýšlel jsem to docela dlouho. Explosive ammo, yes. Oh, tyve, tenhle Hell Knight teď dostal skurvenou bídu. Jo, dostal one shot. No jo, no, tak jedu brokou teď. Tyhle, double points plus explosive ammo. Dobrá dobrá to kombinačka. Dobrý to kombinačky tohleto. Jo, jo, teďko se to vyplatí. Ale i tak mám docela málo prachu. Tak, reálný život.
Jak seš na to s penězma? Ty necelý litře. Mám 4000. Potřebujem 12 pade, tak to otevři a půjdeme tady doleva. Doleva, okej. Okay. Půjdem čeno. Tady snad najdem tu šedou kartu. Tady je Assault Rifle. Tady ta šedá karta musí být někde jinde. Combat Shotgun je docela dobrá, protože má výbušný náboje v sobě rovnou. Ta hodili by se náboje. Zkus házet granáty, hej, to ti... Jo. Hele, mám červenou. Cože? No, to je zrovna k ničemu tady. Já vím, kde... Hej, ale to by šlo. To je v té místnosti. Já vím, kde to je. To musíme zpátky zase? To musíme doprava. Hleda, že bych to odčistil. Hele, prorazil jsem to. I na téhle z té druhé straně. Čili teďko k tomu mostu máme přístup z obou stran. A já jdu vyzkoušet, co je za těma červenýma dveřma. Okej. Kurva. Dobrý. Ty vlehy, řekni mi, že to jsou ty červený. Ty vole, to nefunguje. Já nemůžu vyskočit ani na bednu. No, to je opravdu špatný. Melichare, kde seš? No, vedle tebe, ale jsem bez nábojů. Bez prachů. Není to zrovna dobrý. Ty když vystřel... O, hej, Melichare, potřebuji zdvíno. Jo, jdu na to. Jsem tam u toho Mystery Weapon generátoru. Okay, já taky chcípnu asi, ale... 3 sekundy! 2! Jsem tu! Hej, to byl první život. Dobrý, hele, já se spawnu, budu čerstvý a poběžím hnedka za tebou. Zkus se podívat, kde jsou ty vole dveře, co by šly odevřít červenou kartou. Počkej, teď oni jsou v té hlavní místnosti! To si děláš prdel tam uprostřed? Ty z té největší, no, tam, jo, jak jsme tam jednou chcípnuli, jak tam ta dražší munice, tak tam dopředu vedou červený. No, jasný, a tam musí být taky karda určitě, ty vole. Protože to je nejdál mimo těch bodů. Jdeme tam. Běž když tak za mě, já tě bukry. No, za kuku chcípnu, tak budu potřebovat revive. Max ammo, to je vončo, ještě by to chtělo životy, jsem spokojen. Jo, už je to dobrý, už se dostávám zpátky. To je forma. Dobrý, v pohodě, životy krásně padají. Další Max ammo, tak. Neskyžuju si, docela nice, se nám máme to, tady musí fungovat ta červená, to je vončo. Tady to půjde. Jo, teď jsme tady byli. Sweet, tady bude ta šedá. Ty musí být ta šedá. Jo, tady je modrá, ty vole. Hnízdo. Kurva, tu modrou si musíme vybojovat. Ne, už jí mám. Nic tady není zadarmo, to ti ta hra nic nenaučila. Tvoje pinky. Tady nebude cutscéna, kde to udělají za tebe, Vojtichu. Ty vole, za 1200, dvou hlavního v koutě, dobrý. Životy si když tak tady můžeš dokoupit za 5 kill, čo? Dobrý, já jsem v pohodě. Green teleport 1? What is this? Nějaký teleport? Ukáž? To je dost promakaná mapka tohleto. To nevypadá, že by tady... Ty musíš aktivovat, ne? Na Ibicu, prosím. Nefunguje to. A my nemáme ani tu... Musíme aktivovat ten druhej totiž. Jo, takhle, takže tenhle musíme aktivovat... myslím, nefunguje právě. To bylo vyznačený na té minimapě. Jakou takže kartu máme? Modrou? Úplně na druhé straně. Na druhé straně téma. No, okej. Okay. Kde úplně jsou? Na druhé straně. Někde musí být dveře, co se vede nějaká modrou. Tady je ta zelená. Piči. Já bych si musel podívat zpátky. Musím si podívat zpátky zase úplně na začátek. Běž taky na začátek, kdybychom nahoru rypnuli. No, tady mám problém s nějakým růžovákem. Já si jdu mrknout. Hele, my máme červenou, modrou, no červenou modrou, jsme teď už použili, aby jsme se dostali do té místnosti, kde je modrá. No, tak je to, kde je modré. Do piče. Modrá, no, to musí být na druhé straně. Nebo, tady máme ještě jiný uzamčené dveře za 1500, tak já to koupím, tady jak byly ty... Uprostřed ty čtyři různé dveře, ještě jedny jsem, tak já jsem odemkl ty čtvrté ještě. Hej, modrá. Modrá je k tomu podu vpravo. Počkej, tak jsem...
Ty vole, aha, já jsem se dostal na místo, kde... Hej, modrá je k tomu podu vpravo úplně, v úplně v pravém rohu mapy horním. A tam ale ten pod nefunguje, čili my vlezeme do toho dovnitř a tam musí být žlutá a ta povedeme pak do levýho horní rohu a tam bude naše záchrana. Tady je žlutá, ale to vypadá, že tady už končí, že žlutá je poslední a tam už je exit. Taký ber, hej, ty kokon. Jenže ten exit vpravo nebude fungovat. Ne, tady není, tady jsou dveře na žlutou kartu, ale naproti jsou dveře, které se dají odemknout za 2 litry, tak... To já nemám, takže bys tady šel. Ty vole, do piče. Já taky nemám 2 litry. Jak je ta křižovatka, no tak já musíme vidět, jak je ta křižovatka. Budeme potřeba našetřit. Musíme nejdřív doprava, pak doleva. A tady by to mělo jít rychle. Finanční gramotnost, Vojtěch. Nekupují pořád blbosti a našetřit. Tady let zpravo, to musí tutově bejt, hej. Už tam běžím. Ukáž. Malikaré. Dej tady ten upgrade na dvojku. Za 2,5. Hovno, fakt. Tady u mě. Jsíš doprava, jak říkám. Jo. Počkat, doprava kde? Doprava, úplně doprava, hej, tady nahoru. Myslíš, ty vole, ty kurva drády, ti říkám, jak to je úplně vpravo nahoře v té mapě, takže se tam dostaň. A počkám, nějaký upgrade? Double points. Okej, teď vyděláme nějaký slušný cashík. Ha! Co je to tady? No, kde kurva seš? Já tady teď trošku vydělávám, mám 2 litry, když tak se sejdem na té křižovatce. No tak tady jsem, že jo? Tak sem pojď na ten most, k tý křižovatce o tom. Dělej. Ti to ukážu, kopíme ten upgrade na dvojku. Budeme mít 200 životů a víc munice budeme moc mít, takže to je sweet. To zní jako dobrý příběh. Tadyhle vole ty idioty, tady zprava úplně nahoře. Tady bude nefunkční ten pod, ukáž. 2,5, no ještě 200. Tadyhle si assault rifle s raketama, hej šedá karta. Jsem to říkal, že tady sweet. Bude. Okej, tak můžeme na začátek a vyrobit si asi zelenou z toho. Tady pod B failure, wow. Ty B nejsou tu nikde náboje, já nemám ani jeden už. Moment. Ty vole. Chlapci, vás tu je. Já nemůžu pojít. Nemůžeš, protože musíme ty vole si vybojovat tu kartu, ty kokot. V pohodě, pracuju na tom. Ne, já už jsem prošel, dobrý. No tak taky jsem je už zabil, ale. No to je dobře. Není úplně schopný. Makej. Tvoje tady quickscopu o život, vole. Kolik je tu těch Hell Knightů? Tyve Melichare, ty jsi mě tady nechal asi tak s 50 Hell Knightama, ty kokot. No, metalový balet, ale já jsem to udělal proto, že nemám náboje. No, jsme dva už teďko. Ty vole, to, já jsem taky úplně na suchu teď. Já mizím na začátek úplně. Jdu vyrobit tu kartu. Běž vyrobit tu kartu, já se jdu hodit na level 2 aspoň. Jo, máš 2,5. Mám 2,5, no. Skoro. Ty vole, žádná pauzička tady mezi těmi wavy. Ještě aby byla, ty vole. Nic se nesmí přehánět. Tak. To prdele, já vlastně. Počkej. Yes! Už to vyrábím. Jsem tam. A mám zelenou kartu. Dobrý, paráda, tak jo, já ti běžím naproti. Když to chtělo náboje. Tak. Okej. Už je to něco lepší teď. Mnohem lepší situace. Tak, zelená, jo. Ta byla, jo, vím kde. Ty můžeš podívat, kde to bylo, ale to už je tam vlevo, že jo, toho bodu. Jo. Počkej, se pojďme na začátek. Team lives remaining. My si můžeme koupit extra life za litr. To je scary. To nebudem potřebovat. Nebudem.
se dívám, jsme tady. Aha, doprava, jo, to je úplně tam uprostřed. Dobrý, mizím tam. Ty vole lol, jak oni tady všichni čumějí na tebe, já tě můžu sniperovat ze zadu. Heh. Máš jí? Počkat, ty vole, jsem jí tam nechal? Máme to. No, tak teď teda jdeme do prostředu, klidně tam jsou ty zelené dveře. To musí být ono už do píče. No ne, ještě potřebujeme získat z toho žlutou a pak odcházíme, pak už balíme. Ano jo, vlastně. Ty vole, jestli to bude stát ještě zase další prachy a víc. No, jsou tam ještě jedny dveře za dvojku. Kurva. Tak, já odemykám reaktor. Reaktor, ty vole. A tady je další ten upgrade, za 5 táců. Já nemám ani ten druhý, ty už jsi skoupil ten druhý upgrade. Já mám ten druhý, ale ono to neboostí životy, ale boostí ti to poškození spíš. Tu rakit launcher za trojku. Tak. Kde pak jsem tě nechal, ty vole, ty sáčku čuráku, ale jseš. Vypadá to, že tady se dál nedostaneme, tady to slouží jenom k tomu upgradeu, budeme muset. Ty vole, ale kde je ta žlutá karta, někde tu musí být. Tam, no, naproti těm žlutým, yes, Maxemu, naproti těm žlutým dveřím jsou další dveře, ale za dvoječku. Aha. Máš dvoječku u sebe náhodou. Skoro. Panelík máš. Tam skoro jsme, tady je ještě zelený. Počkat, teleport. Tady, jo, tady ještě ten green, to můžeme aktivovat ještě. To asi bude sloužit. Jo, jo, tak teď skočíme tam. Ty vole, mě to neteleportovalo. A, dobrý už. Tak, no. To jsou ty červený, jo, jasný, to vede zpátky semhle. No, ukaž mi, kde to bylo. Tady myslím, že těhle. Jo, napravo jsou žlutý dveře. A naproti musíš dát tu dvoječku. Tak, tak, tak. Díky, že jsme dostali max ammo. A double points, dobrý, dobrý. Ale křípám nějak. Neměl jsi to, teď už nemáš čas ani dávat ty glory killy. Na, revive potřebuji, prosím. Běžím. Pokud máš čas. Najdu si možná i minutku. Dobrá práce, díky moc. Ty vole, mě to stálo skoro všechny tady životy. Tady to je dobrý, tady to je pořádný shitfest. Už jsou tady menky busové. To je fakt skvělý. Tak, Kokeš Demon dostal za 1500. Ty vole, to nejde. No, jsem za smrtvej, ty vole. Víš, kolik jich tam je, kurva? Já jsem zabil, ty vole, jako já jsem se snažil zabít většinu, ale stejně to nestíhám. Tam prostě najednou se spawnulo, ty vole, tam byli 3 revenanti, tam byli Hell Knighti, všechno, ale už je to čistý. Mám 3,5. Dobrý, dobrý, já koupím na začátku 1 život za litr. No, kup, no. Dobrý, máme 3 už zase. Dobrý, teď jsem docela spokojen. Ty vole, ale tyhle z ty dveře, to je k hovnu, tady jsem už byl. Ha, to ty nemohl. Jo, tady už jsem byl, vole, tohle je jenom zkratka. Okej, tak máme aspoň zkratku za 2 táci. No, to jsem fakt rád, ty vole, ty by se podíval líp na tu mapu, ty demente. Pardon. No, tak ještě jedny dveře za dvojku. Ale hovno, tady už nejsou žádný další dveře, to musí být v jedný. Minulé byla totiž jedna karta, úplně jenom na stole, v téhle propojovací místnosti. Tohle to bude úplně to samý, určitě. Tomu sám nevěříš. Ty vole, jak to, že tady není, kurva, ta karta? Tadyhle je ještě modrý teleport. Ano. Já se k němu zkusím dostat, vole. Ten nefunguje, vole. No, protože ještě nikde je jeho konec. Jo, to je pravda, no. Hej, já nevím fakt, tady lec je statická, vole, pustka. Ale jako napravo, na pravé straně máme všechno. No. Okej. Sifon granát. 2 sifony. Na sifony, teďko ser, ty kokot, vole. Potřebujeme najít tu zasranou žlutou kartu. Najde se.
vole, kdyby někde ležela jen tak, tak si to všimnu. Do prdele. Se rozdělíme a nějak to najdem. Když něco tu opravdu, něco tady musí být, něco jsme minuli. Já se pojám na začátku na mapu. Počkej, jo, možná za těma červenýma, jo, to je ten teleporter. Ho využiju. Tak, ukáž. Tam jsme byli. My jsme byli. Ty vole, já nevím, kde by to mohlo být. Nemám tušení. Počkat, tady je já. A mami! Já věděl, že bude tady. Kudy má, na jaký jsi v půlce? Zajdi tam, jak je třetí upgrade. Tam, jak jsme aktivovali druhou stranu toho zeleného teleportéru. Tady je hnízdo. Když ho zničíme, tak nám to dáš. Jo, už běžím, už běžím, už běžím. Jsem bez nábojů zase, ty vole. Já jsem si dokoupil na začátku. Ty, já teď nevím, kde seš, kurva. No, tady šaškuju tam a zpátky, abych přežil. To prdele, já fakt nevím, kde seš. První to tam pozabí všechno. Jsem zase bez nábojů. Hej, já fakt nevím, kde seš, do píče. Je to úplně... No, víš co, já jdu zničit to jádro. Řekni mi to. To hnízdo. No, mám to. Dobré. Escape. Jo, už tě vidím. Tady dole, no tak to řeknu. Počkej, co to je? Tady je baron, vole. Jo, jasně, že tady bude baron, proto je dole ten health bar, vole. To je skurvený boss. Počkej, běžím, už běžím. Si píš, že jsou. Jeden pro každý, jo. Možná i tři, díkej. Já nemám ani náboj. Jeden je mrtvej. A tím si uděláme zkratku. Nemám ani. Já tady jenom chvíličkuji. No, to už je pořádný. Tak pojď, pojď, pojď. Můžeme odemknout ten pod. Tady je všechna zvěř, ty jsi se tam jak dostal? Já už běžím nahoru. Okej, půjdu taky. No asi, no. Nemusel bych cítnout. To je upgrade, vole. No, ten cípl nevadí. Kudy má k tomu podu? No to je všechnou zamčený, dokud je nezabiješ. To je pravda. Já jsem cípl, já to obejdu a dojdu k tomu podu. Tady je pan baron. Pane baron, máme menší problém. Aha. Já mám úplně... Já když se respavnu, tak se respavnu tady. Okay, mám 50 životů a nemám ani jeden náboj na to, abych dodělal toho barona. V pohodě, já mám půl. Ty vole, zojebal mě. Kde jsi? Ty jsi úplně dole? Já úplně dole. To nestihneš, já už jsem za to za sekundu tuhej, dobrý. Hele, teďko nesmíš chcípnout, máme úplně poslední život. Zabij toho barona, ať se ho tam můžeš dostat. The fuck, počkej, jo, ha, dobrý, spawnulo mě to. Tady ještě je, no. Kde pak je? Zabijí toho kokež démona. Kde ten baron? Já nevím, někde byl. Bude asi nahoře jsem ho, myslím, nechával, no, tam po mně skočil, jo, tak jsem zdrhnul dolů rychle. Už slyším, tady je ohlásek. Ty vole, já ho jdu vzít dvojkou, tu kurvu. Vypadá to, voda, že můžeme pane. Ne, nemůžem. Tak, tu jsme mohli vzít finální upgrade, jdeme, pojď, escape pod Melichare. Jo, to musíme tady ale nahoru těma zelenýma dveřma asi, ne? Jo, můžeš skočit i teleportem. Ty vole, stick together teď radši, počkej na mě. Ty vole, ten escape pod, tak teď si nejsem jistý, jestli jsem dement, moment. Za těma zelenýma dveřma ne? Ne, to musí, když máme tu žlutou kartu, to musí být, pojď tady vlevo. Ono to ukazuje blbě, tady lec vlevo. To musí být ono tady. Jo, tady napravo bylo. Pojď. To je? Pinky. V pohodě, mi dal docela dobrou ránu. Co? Locked via co pilot controls. Hej, jak to, že je to zamčený?
Tady ještě nějaký jiný klíč? Ne, tam nemůže být jiný klíč. Tam to je locknutý via pilot controls. Já myslím, že musíme dodělat wave a pak můžeme utíct. Tam se prodával TFG. Jo, jo, tam je big fucking. Ty vole, kolik stojí big fucking gun, já ho chcou. Carnage. Ammo. Co to děje? Ty vole, já jsem v pasky, já si cítnu. Dobrý, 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 já tě kryju. Uf. Doufám, že to nebude zas BFG na 30 vteřin. Jak to, že to je via pilot controls? Co to do pič? Ne, to je stepen. 10 000. Lol, no, no. Locked via, co to je? Není ten escape pod, nemusíme, není to úplně na začátku, kde jsme začínali, tam něco naklikáme a to se odemkne? Ty vole, já nevím, možná. Vělý. Já chci to začít. Pojď. Mám 19 životů, ty vole. Kup si tadyhle vpravo, regeneračka za dvojku. A, potřebuju revive. Dělej! Ty jsi hrdina, ty jsi hrdina! Jsi zdrhnul, co tady všude baroní, utíkej, jenom utíkej. Jo. Pokouším se. Chci nedokoupit munici, nebo životy na začátku. Prdele, vole! Ach jo, to už je moc velký mayhem. To už je mejdan, no. Ty vole, ty baroní, to si děláš prdel. Jo, já jsem u toho, kde se to aktivuje. Koupil jsem nám život. Kup, já kupu taky. Dobrý, máme to odemčený escape pod. Hej, koupil jsem 4 takže životy, dobrý. Já teďko sice chcípnem, ale já se oživím snad s municí a proběhnem to. Jo. Je to odemknutý, je to tam na konci vlevo, jo? Ok. Si ještě koupím životy za pěký kill, čo, sice nemám náboje, ale dobrý, mám nějak munici, jdeme. To už budem jenom utíkat a to už tam snad vole zvládneme. Jsi se spawnutej? Já jsem nechcípl. Aha, já už běžím. Počkej, proč tam pořád se píše unlock the escape pod? Nevím, já to zkusím ještě odemknout i za sebe. Zkus to ještě odemknout ty a já k tomu zatím doběhnu. Já to tady trošku tak čistím. Dělé, armor. Ukaž. Je to odemknutý. Okej, to je asi buglý. Escape pod unlock. Já nevím, možná, že třeba když chcípneš, tak to musíš jakože odemknout znova. Já u toho jsem. Oh, no, jo, je to tu! Mizíme! Hehe! Nooo! Ty vole, yes! Kurva! Dobrý. Ty vole! Jako tohle to byl pěkně brutální náser. We did it. Tohle, já jsem se u toho úplně ztratil na chvíli. Já jsem úplně zapomněl, že natáčíme něco, to byl prostě pure fucking survival. Ne, to bylo tak spontánní všechno. Ty vole, dámy a pánové, a hlavně tohle video má skoro 3/4 hodiny, já ho nebudu stříhat, uděláme takovýhle trošku prodloužený speciál, protože omlouvám se, pokud v některých částech prostě ten komentář nebylo to úplně ono, protože jsem fakt tryhardil, soustředili jsme se na tu hru, jakož to bylo na konci vážně těžký jak pes, ale do hajzlu, tohle bylo fakt dobrý. Bylo to dobrý. Já jsem to zakončil jenom s tím jedním upgradem, nedal jsem si ten za 2500, ani ten za 5. Ty vole. Ale jako bylo by to dobrý si jen tak někdy vyzkoušet se všemi upgradey, zkusit vydržet jen co nejvíce waveu. My jsme to jeli teď jenom na ten únik, ale můžete to hrát i tak, že jenom se budete snažit. Byli jsme v 25. kole. Co? Tolik už? No podle, hej, já jsem tam umřel přímo u té tabule, kde to ukazuje wavey a byli jsme u 25. waveu. To je slušný. Takže tak, každopádně dámy a páni, doufám, že jste si užili tadyhle ten prodloužený masakr. Ono je tady, myslím, že je tady víc z těch survival map, my jsme hráli ještě jednu, která byla trochu jinačí, ale myslím, že takovéhle zombíci ne, myslím, tady jsou ještě nějaký další. Každopádně, možná bychom mohli nějaký najít a podívat se, jestli tam je něco podobného, nebo zase nějakou další kampaň zkusit. Tak jako tak, pokud byste chtěli vidět víc Dooma v kooperaci, něco takového, tak si určitě napište, hoďte palec nahoru, my za ně budeme velice rádi, protože tohle z toho kurva dráha, to byl náser. Takže doufám, že se líbilo, uvidíme se u další části, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, Satan s vámi a nazdar. Mějte se.